Takže ahoj, jdeme si ozdobit teďka, to je moje. Už bychom si, ne? Ne? Jo, to je tvoje, to je moje. Fakt? Jo. Aha, to je jedno. No takže jdeme si ozdobit. Ale bych si chtěla se dokonat, nemá k tomu ono všechno, že? Já ti dám nějakou židli. Tak. Jdem na to. Já už jsem si sedla teda konečně. To tam máš. Tak. Look at that boy. Bože, takže já jdu pro papír. Počkej, co si na to potřebuje? Papír. Tady máme pásku. Tady na menší máme pásku. Tak fixy. Jo. A nemáš prostě nějaké samolepky na tom. To jsou kluci asi. Reálně my jsme přišli na dobrý nápad, my je budeme prankovat. Moje bráchy, takže nebratnice. Au. Alžbětka. Má dneska narozeniny oslavené. Chceš tam říct ahoj do vlogisku? Pojď říct ahoj do vlogisku, Běty. O. Betty, pojď sem. Řekni ahoj. Ahoj. Ne, Betty, ne, to nás. Ne, ne, Betty. To by máma nedávala. Jinak mám řasenku. Bál mě to třeba mega ledí k vlasům. Hej, a mě taky co? A jsem si pití, aby jsme nebyli udýchané. Na co? Že jdem dělat ozdobovat. Jo, ale nechceme jenom se třeba udělat jednu ozdobu. Já už vím, jak. Dobrý, tak jdeme si je udělat. Až Bětko, já budu kreslit. Nesíš to na žiličku? Jdu ještě pro papír. Už máme papíry. Takže jdeme si to udělat. Já upřímně nevím, co tam nakreslím. Milka. Já nevím, co tam nakreslím. Jak se ale by to šlo potom odlepit? Vždyť jo? To půjde odlepit. A co tam chceš nakreslit? Já nevím, a ty? Taky ne. Vicky. A uznáš, už našla jsi tu tvoju tušku na tablet? Ne. Myslíš, že ho najdeš? Jo, možná u babičky. Lučky, lučky. To nesmíš. Pobýcháš se. Jo. Je to jedna tuška. Já to jsem udělala. Já to napíšu asi Vicky. Jakože je to moje možná. OK. Uděláme si každá jako své jméno. Já si neudělal své jméno. Ne. A to bude normálně, já si udělám jenom srdíčko. Já si udělám Vicky. A bude potom prankovat už. Jo. A že to je moje. A Špětko, ne. Uzdravím, to sere. Jo, mě taky. Ty budeš si to kupovala? Jo, ale ten zvuk mě. Jo, jakože to mě taky, no. Já to mám doma, víš. Já to mám taky tady doma. Jo. No. Já mám nový. Já už to mám, jenom vystřihnu. Ukáž. Ukáž. Já to možná pěknu, já mám ještě jméno. Místo toho strnička, protože to se mi fakt nepovedlo. Vicky. Já mi vypadá to takto. Je to prostě normální, Vicky. Vy to vidíte se obráceně, ale to je jedno. Takže já se chci vystřihnout. Toto děláte? Samolepky. Samolepky, no. Jakože jo. Už jste tam ten vodě, nebo jak se nebude. Půjdem za kouku tak. Jo, však to jen nalepíme se.
chceme mě. Vojtěch. Vojtěch se jmenuje. Ježíš, ale že to snad víš, ne? Takže já to pauznu a jak to budeme mít, tak se vám ozvu. Takže až Bětka rozbila, tak čelejko. Ale fakt jako úplně, ona se opět tak rozlomila. Cva. Díky. Dívejte, moje vypadá takto. Podala bys mě, prosím. Co? Žilčku. Ale já nemám právě, že to... Já to udělám. A to by ti si vezmeme ven, jo? Jo. Nevíš si. No víc, je skvělý. Miluju. Já se ale fakt už nebudu kovat, že inčí se nikam. Minimálně budu sbírat tady tyhle. Jo, a navíc ty zešínu ti přijdu polámaný všechno. Když tak si toto odstříni, tu část, jo? Kamo, až jdou už dom. Tak to bylo blbě. Ozvalo se, to jsem jak větoš, co je Valčin dracha. Takže možná jde jenom on, asi taky na záchod, já nevím. Mě by zajímalo, co dělají, že jdou všichni na záchod. Jako pítí si myslím nebrali. Taky si myslím. Poděláš mi to, jestli tam poslední, tak. Jo. Nebo ani možná nemusíš. Ne? Dobře. Já jsem ráda ten ven a bude to skvělý a ještě myslím. Tak můžeš, ale jen trošku. Jo. Ne, nemusíš. Nebo můžeš. Nemusíš, nebo můžeš. Ne, tak nemusíš. Tady? Já. Mě se tady přilepila. Kurňa! Dobrý. Já už to mám. Prostě je to boží, už mám na webě. Bang. Takže, já to paznu, oblečem se a jdem ven. Jak jsem oblečena? Mikina. Jo, a i boty, tak čekám. No. Jinak takhle to vypadá. Ukaž mi obě dvě. Já mám takové do modré. Bude růžová. Mám ráda růžovou, není obdobnější barva. Postala jsem do růžová. No, jako nevím, do růžová, ale... Jakože já nemyslím to dřevo, ale jakože... tak jsem... Jo. Já nejsem taková ta... A to, co jsem jí dala, je! Yeah! Jo. Je, yeah, to jsem jí dala. Já, máme, to se mi líbí, ale tak to koupíme od čeho, dobře. A tady tohohle máme stejnýho. A tak je mega třeba jako takovej... A toho hada mám, akorát, že ne růžovou barvu. A toho hada mám, ale ne růžovou barvu. To jsme mě v zoo... Vždycky, když jdem do zoo, já si koupím plyšáka. Tady plyšák ze zoo. Tady plyšák z této zoo, co jsme byli tento rok. Hej, reálně mám taky to axolotla, akorát, že větší zoo. A tohle je, nevím, jaký rok. Taky ze zoo. Jdeme říct, jdeme Takže řeknu to pauzu, že zdrháme, jinak jo, tady plakáte. Jo, teď nebudou všem projekty, protože musím na první najít brát. Ale jo. Musíme najít tajně, aby to bylo projekty. Takže zároveň jako by hledáme skoro život a zároveň, když tu je takové, co to tu znají. No, tak no to nebyly tady nikdy, ještě. Tak to jsme spíči, protože můj brácha je ještě malej. Jako on to tady zná, my tady není často, ale víš co. Jakože on je malej a většinou toho prospí, takže... Reálně, můj hoši, šestletého bráchu jako reálně prostě pošlou ne samotného, ale dej tam o moc lepší. A jaký je starší, Vojta nebo? Vojtěch, on má 12. Jakub je o půl roku mladší. Jo. Jakub já mám kluka, který mu je 12, takže... Já... Máš